Já jsem si říkal, jestli připravím trošku ještě poznámky, tak jsem si udělal čas během oběda a místo toho ty připravy jsem se modlil. A já vám chci říct něco, dneska chci vám něco oznámit. Dneska je den spasení. Amen. Já věřím, že Bůh chce dneska něco dělat. A já na tom dneska nebudu kázat, já mám chci udělat takový úvod do evangelizace, tak já se pokusím o zázrak, protože já jsem se chystal, prvně jsem si myslel, že je jasný, co budu sdílet, pak jsem se modlil, pak jsem si myslel, že nemám jasného vůbec nic, takže jsem měl velký prázdno a teďka mám toho tolik, že to je tak na hodinu. Takže věřím, že Bůh mi dá zázrak, abych to zmáčkl do 20 minut. Ale chci takový úvod vlastně, proč budeme evangelizovat, ale tu jednu věc, kterou bych chtěl říct na úvod je, že co říká Boží slovo, 2. Korinským 6. kapitola, 1. 2. verš říká, že ten čas milosti je dnes. Amen. Já vám chci oznámit, že Bůh chce dneska něco udělat ve tvém životě a Bůh chce dneska udělat něco skrze tvůj život. A skrze jeden malý skutek odvahy, který dneska udělá, že vyjdeš ven, a proto jsi tady, a já si toho moc cením, skrze jeden tvůj malý skutek odvahy, který dneska uděláš, Bůh může změnit něco ve tvém životě a něco může změnit v životě někoho jiného. To je něco, o čem bych chtěl mluvit, ale ještě předtím půjdeme trošku do Božího slova, trošku takový teologický, jakoby biblický základ, ale to, co bych chtěl, abyste nezapomněli, je, že dneska je den spasení, Bůh chce dneska něco dělat. To, co říká Boží slovo, je, že Bůh je vždycky přítomný s náma. Amen. Ježíš je s námi. Ježíš řekl, já budu s váma každý den. Každý den říkal, běžte a já budu s váma každý den. To ještě budeme číst. Pak vlastně Boží slovo říká, že Bůh neustále mluví a jedná. Bůh je stále mluvící a jednající. A Bůh je stále dosažitelný. Takže to, co bych vám chtěl dneska oznámit, je, že dneska je den spasení. Bůh chce dneska něco udělat ve tvém životě a chce dneska něco udělat skrze tvůj život, v životě někoho druhého. A byl bych rád, kdybyste potom oznamovali těm lidem, se kterými se potkáte, Bůh chce dneska něco udělat ve tvém životě. Protože to je pravda. Bůh chce dneska něco udělat ve tvém životě. To můžeš říct tomu člověku na ulici a stejně tak je to zpráva pro tebe, protože Bůh skutečně dneska chce něco udělat ve tvém srdci a skrze to, že ty vyjdeš ven a uděláš krok odvahy, tak Bůh něco pravděpodobně udělá, možná zcela jistě udělá v životě někoho jiného. Amen? Jste se mnou? Můžete tam zamávat? Super, já vás stejně nevidím, ale věřím, že máváte. Vidím ty první 3 řady. A sláva Pánu. Takže haleluja, protože pojďme do Božího slova. Já bych chtěl teďka přečíst na začátek něco prostě o tom Božím poslání. Boží slovo říká, běžte, jděte, udějte krok víry, udějte krok odvahy. Máme ten název odvážný a já věřím, že vy všichni jste tady, protože jste odvážní. Amen. Takže já ve vás věřím. A Ježíš v tebe věří. To chci říct, Ježíš v tebe věří. Ježíš si váží toho, že jsi přišel dneska sem a Ježíš v tebe věří. Takže pojďme teďka, máte Bible? Můžeme si takhle povídat, jo? Máte Bible? Super. Takže pojďme, máte tam tmu, můžete jim klidně rozsvítit, jestli chcete. A my taky rozsvítíte, jo. Děkuju. Chcete světlo, abyste viděli to? Máte, super, tak v pohodě. Takže pojďme do tohohle. Pojďme teďka udělat takovou rychlou, proběhneme Božím slovem. Já bych chtěl říct takový 4 důvody, proč jít kázat ven. Takže pojďme do Matouše, známý místo, Matouš 28. kapitola. Matouš 28. Pojďme se podívat na velký poslání, který nám Ježíš dal. 18 až 20. Takže pojďte se mnou. Pokud nemáte Bibli, nebo listujete pomaly, nebo hledáte v mobilu pomaly, tak můžete jenom poslouchat. Matouš 28, ale pokud jste schopni, tak si to najděte. Jste schopni, myslím, najít si to. Ježíš k nim přistoupil a řekl, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi, proto jděte. Řekl, proto jděte, získávejte učedníky ze všech národů, křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Učte zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi. Dneska, když půjdeš ven, tak jenom věc tuto věc. Ježíš říká, já jsem s tebou. Amen. Jeho přítomnost bude dneska s tebou. Kamkoliv půjdeš, tak si uvědomuj, že Boží přítomnost je neustále s tebou. To je tvůj dar. Říkal se dar Boží přítomnosti. Boží přítomnost bude s váma. Kamkoliv dneska půjdete, Boží přítomnost bude s váma. Ježíš říká, já budu každý den s tebou, jakmile půjdeš. Amen. Takže to si
Tohle si držte. Tohle potřebujete vědět. Boží přítomnost je s tebou dneska, kamkoliv půjdeš. A lidi to cítí, lidi to vnímají. Když jim otevřeš své srdce, lidi vnímají Boží přítomnost. Oni vnímají Ježíše, který je v tobě. Možná ty to nevnímáš, ale oni to vnímají. Takže Ježíš říká, já budu s tebou, protože já jsem v tobě skrze Ducha Svatého. Amen. Takže to si uvědomuj neustále. Takže Ježíš říká, běžte, pojďme teďka do Marek 16. kapitola. Já teďka udělám takový rychlo průřez s tím slovem. Marek 16. kapitola, 15. 16. verš. Potom jim řekl, jděte do celého světa, kažte evangelium všemu stvoření. Kdo uvěří a pokřtí se, bude spasen, kdo neuvěří, bude odsouzen. A pak říká 20. verš, a oni vyšli. Ježíš řekl, jděte. A oni vyšli, oni udělali ten krok odvahy. Oni udělali malý nebo velký krůček odvahy. Oni vyšli a kázali a svědčili. A Pán jim pomáhal, protože byl s nima a potvrzoval slovo znameními, která je doprovázela. Amen. Takže další oznámení, Pán bude s tebou, on ti bude pomáhat a ty slova, která budeš sdílet ze svého srdce, on bude potvrzovat v jejich srdcích a on bude dělat něco v životech těch druhých lidí. Takže my očekávání, že to není tvoje dílo, to není tvoje práce, to není tvoje evangelizace, ty jenom jdeš, neseš Ježíše, otevřeš své srdce a Bůh se bude dotýkat se srdcí lidí. Amen? Souhlasíte se mnou? Haleluja. Takže pojďme do dalšího verše. Matouš 22. Zpátky. Dáme takový sprint Božím slovem. 22.9. To je o královské svatbě, jak Ježíš nebo král pozval na svatbu a oni nepřišli, znáte ten příběh asi možná někteří, oni nepřišli a pak vlastně ten král řekl, tak se rozlobil na ty, co byli pozvaní a pak řekl, proto 9. verš, 22.9 říká, proto jděte na nároží ulic a zvěte na svatbu. Kohokoliv najdete. Amen. Takže máme další výzvu, kde Boží slovo říká, ty, co byli pozvaní, tak to nepřišli. A Ježíš, jako by to říkal Ježíš, proto jděte. Prostě nebojte se, udělejte ten krok odvahy, udělejte ten krok víry. Vyjdi ven, udělej něco. Jděte. A běžte na nároží, běžte na Svobodák, běžte na Špilberk, běžte na nádraží, běžte kamkoliv a zvěte na svatbu. Amen. Ježíš říká, zvěte na svatbu s beránkem. Zvěte na svatbu s Ježíšem. Kohokoliv najdete. Amen. Takže to je výzva. Jděte na nároží, běžte kamkoliv dneska a kohokoliv najdete, zvěte ho. Zvěte ho na kázání Bennyho, na kázání evangelia, zvěte ho na konferenci. Řekněte, přijď dneska, tady je konference pro mladý, dneska to bude něco pro tebe. Já tě zvu na dnešní večer, to je speciálně pro tebe dneska. Ježíš chce změnit tvůj život dneska večer. Přijď, Ježíš něco má pro tebe dneska večer. Dneska večer je svatba. Amen. Svatba Ježíše s těmi lidmi, kteří jsou na ulici. Amen. Amen. Reaguj. Můžeme reagovat, to je v pohodě. Takže já ještě řeknu teďka, proč teda jít? Boží slovo říká, jděte, nebojte se a jděte. Je to výzva pro nás. A proč jít? První důvod, se zaplakují 4 důvody, proč jít. První důvod je, protože ty máš co dát. Amen. Pamatuj si to. První důvod, proč můžeš jít na ulici dneska, nebo kdykoliv jindy, protože ty máš co dát. Máš dar Boží přítomnosti. Ten největší dar, který Bůh nám dal, je dar jeho přítomnosti. Máš dar Boží přítomnosti ve svém srdci, ve svém životě. Možná si to ani neuvědomuješ, ale on tam je. Amen. A když ty jenom otevřeš svoje srdce lidem, tak lidi to cítí. Oni cítí ten dar Boží přítomnosti. Tobě to možná nedochází, ale on tam je. Takže máš dar Boží přítomnosti. A máš slova života. My jsme slovo života tady, že? Možná ne všichni, ale máš slova života. Nemyslím tím církev. Máš slova života. Bůh ti dal Boží slovo, evangelium. To jsou slova života. Možná pro nás jsou to obyčejné slova z Bible, ale pro ně ne. Pro ty na ulici jsou to úplně nová slova. A pro ně jsou to slova života, takže ty máš co dát. Amen? Můžete klidně říct amen. Můžete
Jestli s tím souhlasíš, tak můžeš klidně zakřičet. A prosím, ty máš co dát, protože jsi boží dítě. Jan 1.12 říká, to asi nebudu číst, říká, že těm, kteří ho přijali, dal moc stát se božími děti. Dal právo nebo moc stát se božím dítětem. Takže ty jsi boží dítě. Amen. Jsi boží syn, jsi boží dcera. Takže dneska půjde do tohle města spoustu božích synů a božích dcer. Tvoje identita je jasná. Jsi boží syn, boží dcera a máš boží přítomnost. Římanům 8. kapitola, Římanům 8, 15, 17. Možná se tam pojďme podívat, ať teď co přečtu taky. Římanům 8, 15. Teďka to musím najít rychle. Jo, už to mám. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste se znovu báli. Naopak přijali jste ducha synovství. V němž voláme Abba Otče, sám duch dosvědčuje duchu vašemu, že jste boží děti. A jste-li jeho děti, pak jste i dědicové totiž boží a spoludědicové Kristovi. Amen. A pak, takže duch svatý dosvědčuje, jsi boží dítě. Nemáš ducha strachu, máš ducha smělosti, odvahy, moci, ducha lásky. A pak říká, možná máme číst 19. až 20. já to špatně vidím, všechno stvoření s toužebným očekáváním vyhlíží zjevení božích synů. Všichni lidi v Brně, všechno stvoření v Brně s toužebným očekáváním vyhlíží zjevení božích synů a dcer. Stvoření je totiž podrobeno marnosti, ne dobrovolně, ale kvůli tomu, který je marnosti podrobil. Chová však naději, že jednou bude vysvobozeno z otroctví zkázy do slavné svobody božích dětí. Amen. To je o lidích na ulici. Oni vyhlíží, že uvidí, toužebně očekávají, že uvidí boží syny a boží dcery, který vyjdou ven a budou jim říkat slova života. Budou se za ně modlit na ulici. Budou jim sloužit. Otevřou jim své srdce, aby vstoupili do slavné svobody boží dětí. Aby přijali tu slavnou svobodu, kterou ty jsi přijal v Kristu Ježíši. Ty máš svobodu od hříchu, máš svobodu od ďábla. Tohleto stvoření v Brně vyhlíží, aby uviděli prostě tebe. Amen. Já dneska budu říkat hodně amen. Takže ty máš co dát. Řekni se mnou, já mám co dát. Amen. Já jsem boží syn nebo dcera. Já mám dar boží přítomnosti. A mám dar slova života. Mám slova života. Amen, amen. Takže to je první důvod, máš co dát. Druhý důvod je, proč jít kázat, proč jít ven. Druhý důvod je, protože oni tě opravdu potřebují. Amen. Druhý důvod je, protože oni tě opravdu potřebují. A můžeme číst z Bible, pojďme do Římanům, 10. kapitola. Římanům 10. A budeme číst 11. 15. verš. Římanům 10, 11, 15. Vždyť písmo říká, kdokoliv v něj věří, se jistě nesklame. Mezi Židem a Řekem tedy není žádný rozdíl. Všichni mají téhož Pána štědrého ke všem, kdo ho vzývají. Vždyť každý, kdo vzývá Hospodinovo jméno, bude zachráněn. Každý, kdo vzývá Ježíše, bude zachráněn. Amen. A pak říká, jak ale můžou vzývat toho, v kterého neuvěřili? A jak můžou uvěřit v toho, o kterém neslyšeli? A jak uslyší bez kazatele? A jak je může někdo kázat, aniž by vyšel ven, aniž by byl poslán? Amen. Jako je napsáno, jaká nádherná podívaná je příchod poslů dobrých zpráv. Amen. Dneska bude v Brně nádherná podívaná, protože spoustu poslů dobrých zpráv vyjde ven. Amen. Haleluja. Takže já jenom tomu řeknu jednu věc, moje svědectví. Proč jsem dneska tady a kážu Boží slovo? Víte proč? Protože před kolika? 30, hodně lety, v roce 2000,
1991, můj kamarád, který uvěřil Ježíše, který bydlel v Praze, se rozhodl udělat odvážný krok. Přijel z Prahy mě navštívit a řekl mi svoje svědectví. Amen. Dneska ty můžeš udělat odvážný krok, možná pro někoho jiného. Ale to, proč tady dneska jsem spasený, já nejsem někde v hospodě, nebo nedělám nějaké špatné věci někde, někdo ví kde, je protože jeden můj kamarád, který se jmenoval Luboš, se rozhodl, že mi řekne svoje svědectví. Takže přijel z Prahy, navštívil mě u nás v Telči v roce 1991 a pozval mě, řekl mi svoje svědectví a pozval mě na evangelizaci. A tomu to stejně dneska můžeš udělat ty. Můžeš říct někomu své svědectví, co Bůh udělal ve tvém životě a můžeš ho pozvat na evangelizaci, kde bude sloužit Benny. A ostatní potom taky ještě, že jo. Takže tohle udělal pro mě můj kámoš a já jsem vděčný, že on udělal ten malý krok odvahy. On udělal malý krok odvahy a navštívil mě. Osmělil se a nestyděl se mi říct, co Bůh pro něj udělal. A pak řekl, pojď a vys. Jo, pojď a vys. Poslechni si to sám. A pozval mě na evangelizaci a já jsem 29. května v roce 91 na Praze na Letenský pláni slyšel evangelium v moci Ducha Svatého a Bůh změnil můj život. Kvůli tomu, že jeden můj kámoš se odvážil přijít za mnou a pozvat mě. Amen. Takže oni tě opravdu potřebují. Potřebují, aby se odvážil a řekl jim svoje svědectví a pozval je. Třetí důvod. Proč chci jít a ven? Protože Bůh hledá ztracené mince. Znáte ten příběh? Lukáš 15. kapitola, to už asi nebudu číst, už se mi čas krátí, takže to trošku zrychlím. Lukáš 15. kapitola, můžete číst prvních 10 veršů, můžete to přečíst doma. Tam je o tom, jak Bůh hledá ztracené ovce a jak se radujou, pak jak Bůh hledá, jak ta žena, co hledá tu ztracenou minci. A tam Ježíš říká v tom místě, tohleto podobenství říká, stejně tak, prostě se Bůh raduje, anděle v nebi a všichni se v nebi radují, když najdou jednu ztracenou duši. A já vám říkám, že Bůh, tyhle ztracený mince v tom příběhu reprezentují lidi. Lidi na ulici, když vyjdeme ven, jsou všechno zástupy ztracených mincí. Každá ta mince je velice vzácná. Má velikou hodnotu v božích očích. A Bůh hledá tyhle ztracené mince. A Bůh posílá tebe a mě, aby jsme šli a našli tyhle ztracené mince. Aby jsme je zvedli z toho prachu země, aby jsme je pozvali na shromáždění, aby jsme je pozvali k Ježíši. Amen? Haleluja. Takže třetí důvod je, protože Bůh hledá ztracené mince a každá z těch mincí má v božích očích ohromnou hodnotu, i když možná tam sedí na ulici a smrdí. Možná je to bezdomovec, člověk, který nemá domov. A možná je to pyšný podnikatel, ale v srdci je sklíčený, možná navenek dělá borce, ale uvnitř je rozbořený. Když se s ním popovídáš hlouběji, tak i ty borci navenek jsou uvnitř rozbořený. Hrajou něco navenek, nějaký divadlo, ale uvnitř jsou zlomený. Mnoho z nich. Zkuš se popovídat s nějakýma borcema. V soukromí, když nemají partu kolem sebe. Uvidíš to. Takže Bůh hledá ztracený mince, ať vypadají škaredě nebo hezky. Všichni jsou ztracený mince. Amen? Takže jo. A čtvrtý důvod, který jsem si napsal, je, proč jít ven a kázat evangelium, je, protože každý člověk potřebuje být smířený s Bohem. Tohle jsem slyšel jednou, mi Duch Svatý řekl, každý člověk potřebuje být smířený s Bohem. A je dobré to vědět. Každý z těch lidí, který ho potkáš, každý z nich potřebuje být smířený s Bohem. A to je čtvrtý důvod, který jsem chtěl dneska sdílet. Protože můžeme jít. Takže za prvým, ty máš co dát, oni tě opravdu potřebujou. Bůh hledá ztracené mince, každý člověk má velikou hodnotu pro Boha. A každý člověk, každý z nich potřebuje být smířený s Bohem. To je to jejich velká potřeba. Jejich věčnost je důležitější než to, co dneska prožívají. Haleluja. Já bych možná řekl úplně na závěr, teďka už mám jenom 1 minutu, můžu přetáhnout trošku? 2 minuty. A já bych řekl jenom takových možná dvě svědectví, jenom tak o tom, jak malá věc může udělat velkou změnu. Před lety jsem tady pracoval v Brně v jedné firmě jako vedoucí skladu. Jo, si přemýšlel, jsem v Brně. Jsem v Brně. Jo. A tady jsme v SMC firmě a dělal jsem vedoucího skladu, měl jsem tam prostě lidi a byla tam jedna paní uklizečka. A já jsem jednou šel prostě na záchod a potkal jsem paní uklizečku, která jsme se s ní občas povídali a viděl jsem, že je strašně smutná. Tak jsem se jí zeptal, paní uklizečko, co je vám? Co se stalo? Vypadá to tak nějak smutně. A
A ona začala říkat, můj manžel umírá, jo? Můj manžel umírá. Jo? Jeho srdce pracuje na 20% a vlastně doktoři už vlastně mu nedávají žádnou šanci. A já jsem říkal, no to je těžký. A tak jsem začal litovat. A ona pak řekla, a já nějak jsem zapomněl, že jsem křesťan. Tak jsem jenom litoval. A pak ona řekla, kdyby on se uzdravil, já bych snad i v toho Boha věřila. A já jsem se jenom probral, říkal, wow. To je, když mi to hodí, já tak se říká, černou rukavici. Tak prostě výzva pro mě. A říkal, já jsem vlastně křesťan, já mám Ježíše, já mám evangelium. Říkal jsem se musel zpamatovat trošku a přestal jsem mi litovat. Říkal jsem, já věřím, že se může stát zázrak. A Ježíš, ne, jsem řekl Ježíš, věřím, že se může stát zázrak, jsem začal. Vlastně malý kruček od vajna, tak jsem si v tu chvíli musel uvědomit, že vlastně jsem věřící. A ona říkala, jo, kdyby se stal zázrak, to já bych i v toho Boha věřila. A já jsem říkal, víte, já jsem vlastně věřící. Ale něco jsem mi řekla a říkal jsem, já se můžu i modlit za něj. A no, když to zkrátím, long story short, tak my jsme modlili s Renatou, volali jsme Bohu, Pane, udělej zázrak, udělej milost. A co se stalo je, že její manžel, kterého považovali už za mrtvýho, když vlastně sestry se bavili po telefonu, říkali, to je ta paní o toho mrtvýho pána. Když vás slyšela, to je ta paní o toho mrtvýho pána, takhle slyšela, jak to říkají. Tak asi během 10 dnů on byl v pořádku. A byl zdravý. Téměř zkříšený z mrtvých. A Bůh ho uzdravil. Ona uvěřila v Ježíše a potom se mi dal nějaký video a ona sdílela evangelium a pouštěla video smrta, co je dál, své rodině a svým známým a stala se takovou evangelistkou. Takže jeden malý kruček, já jsem se jenom odvážil říct, Bůh může udělat zázrak. Jeden malý kruček. A teďka to je dlouhá doba předtím a teďka řeknu jenom krátce, teďka minulý týden jsem mluvil se svojí nájemnicí, já mám něco na pronájem, takže něco pronajímám, nějaký nájemníky a teďka jsem mluvil se svojí nájemnicí, před 14 dněma jsem mluvil s nájemnicí a ona, protože ztratila práci a byla dlouhou dobu nemocná, tak měla, prostě říkala, že nic nepomáhá, tak jsem šel pro klíče od bytu a tak dále. Když to se zkrátím, tak ona jenom vyšla na balkon a řekla, já jsem fakt nemocná, já vám dám klíč, já musím ten byt pustit a prostě a už musím jít. Jo? A já jsem říkal, no vy byste potřebovala, aby se za vás někdo modlil. Něco takového jsem řekl. Jsem říkal, víte co, já jsem věřící, já se za vás můžu modlit. A ona to nějak nereagovala a pak jako řekla, dala mi klíče, jo, super a odešla. A teďka po týdnu jsem ji potkal a byla úplně v pohodě. A pak jsme si předávali byt, byl nějaký nový nájemník a blablabla. A teďka jsme si předávali všechno, nějaké vyúčtování a když jsme všechno skončili, tak ona se mě podívala a říkala, pane Šenegl, vy jste se za mě modlil, že? A jsem říkal, jo, myslím, že jo. A říkala, já jsem prostě nic mě nezabíral, byla týdny a týdny nemocná. A říkala, teďka během 2 dnů najednou byla v pořádku. A já jsem říkal, jo, říkal, víte co, já jsem totiž věřící, já dokonce jsem kazatel a kážem evangelium, modlil se za nemocný a řekl jsem jí evangelium, řekl jsem jí, jak může přijmout Ježíše, dokonce jsem jí dal výzvu, aby ho přijala a dal jsem jí Bibli Gedeonku a pak jsem řekl, můžu se za vás modlit a ona přijala modlitbu a říkala, po té modlitbě říkala, to byl takový zvláštní pocit. A věřím, že Bůh něco dělá v ní a takže to se stalo teďka ten týden. Jenom jsem řekl, že se za ní můžu modlit. A pak jsem se modlil. Nic víc. Bylo to asi 2 minuty. A věřím, že ona bude spasená. Protože ona byla tak otevřená. Teďka bych mohl povídat dlouze, co by říkala, jak dělala v magii a jaký zajímají duchovní věci a slyšela evangelium. A téměř se mnou modlila a pak říkala, víte co, já ještě si to musím promyslet, ale věřím, že to promyslí brzo. Takže možná jste slyšeli příběh Billyho Grahama, jak jeden kámoš jenom pozval Billyho Grahama, když byl mladý kluk, který se vůbec nezajímal o víru a řekl mu, pojď se mnou do církve. A on nechtěl, že ho to nezajímalo, zajímalo jenom holky a jiné věci. A on nechtěl. A on řekl, já tě půjčím, když půjdeš se mnou do církve, tak já tě půjčím nákladák a můžeš ho řídit. A on říkal, dobře, tak si můžu řídit tvůj nákladák, tak půjdu s tebou do církve. Takže ho takhle přemluvil, ten mladý kluk, který se vůbec nezajímal o víru a o nic, tak přijel na shromáždění, kde ho téměř přemluvil kámoš, že mu dá řídit svůj nákladák a z toho mladého kluka se stal Billy Graham. Jeden z největších evangelistů na naší historii. Takže jeden malý kruček, to bych chtěl říct na závěr, prostě
je, že nikdy, tohle mě hrozně oslovilo dneska, jsem si to napsal, nikdy nepodceňuj, co Bůh může způsobit skrze jeden malý krůček odvahy. Amen. Nikdy nepodceňuj, co Bůh může způsobit skrze jeden malý krůček poslušnosti, nebo lásky, nebo lépe řečeno odvahy. Amen. Takže pojďme dneska udělat tyhle ty krůčky odvahy. Jeden tvůj malý krůček odvahy může změnit život někoho na věky. Amen. Haleluja, díky, pane. Pane, tě děkuji za ten čas a tě prosím, aby si poženal děcka a já tě děkuji za tvoji přítomnost, za tvoji moc, že ty jsi s náma, pane, a modlím se, aby si dneska naplnil Duchem Svatým každého z nás, poženal každého z nás, naplnil nás svojí láskou, svojí touhou, svým ohněm a pane, použij si naše malé krůčky odvahy, aby to změnilo život někoho dalšího. Děkuji ti, pane. Amen. Takže teďka budeme mít část programu, která možná pro mnoho lidí bude hodně stresující. A abych řekl pravdu, jakože pro mě je často hodně jednoduchý mluvit tady jakože před lidma a často si to hodně užívám. Ale někdy prostě přijde strach. A když půjdeme do ulic, tak dost možná některý z nás prostě jakože padne najednou strach a budeme se bát toho, že prostě wow, co když to nedáme, co když se to pokazí. A abych řekl pravdu, já jsem byl celou dobu v pohodě a teď, když jsem měl jít semka nahoru, tak najednou přišel obrovský nával strachu. Mě se normálně sevřelo srdce a úplně jsem mi najednou, jakože jsem chytl jako panický strach. A nechápu, proč se to stalo. Já reálně miluju mluvení před lidma strašně moc. A teďka, jak jsem byl tady, tak jsem se modlil a prosil jsem Boha prostě, že aby mi dal odvahu. Protože já jsem měl chuť odběhnout na záchod, protože jsem prostě najednou úplně chytl panický strach tady mluvit před váma. A upřímně, odvaha není o tom, že nemáme strach. Odvaha je to, že překonáme náš strach a jdeme. Takže vás chci povzbudit, jestli dneska chytáte panický strach, že budete na ulici a budete moknout a budete v dešti, tak odvaha není to, že se nebojíte. Odvaha je to, že se budete tlačit vpřed a tu Bibli někomu dáte a někomu dáte tu stupenku a již může skrze tohle někomu změnit život. Takže my se dneska budeme tlačit vpřed, skrz strach, skrz pocity, skrz cokoliv. A chci vám říct, jak říkal taťka dneska, nikdy nepodceňuj, co Bůh může udělat skrze náš krok odvahy. Říkám vám to, že půjdete na ulici, většina křesťanů za celý život se neodváží udělat takovýhle krok. To znamená, že v moment, kdy vy vyjdete na ulici, patříte mezi nejodvážnější křesťany tady v České republice, aspoň dle mého názoru. V moment, kdy prostě jenom to, že tam budete na ulici, je úžasný krok víry, úžasný krok prostě odvahy a v mých očích máte ohromný respekt. Jenom to, že vyjdete na ulici, jenom to, že tam budete. Jenom to, že prostě k někomu přijdete a vezmete tu pozvánku a řeknete mu, můžu mít fakt divnou otázku, já bych vám tady chtěl dát stupenku na akci, budeme tam mluvit o tom, jak získat naději jako v životě. Cokoliv. To, že někomu dáte Gedeonku, Bůh si to může použít. Protože Bůh si může použít naše malé kroky odvahy. A nezáleží na tom, jak se cítíme. Záleží na tom, že Bůh nás neustále miluje. A já se snažím evangelizovat tak jako, když jdu do školy, když prostě jsem někde na benzínce nebo něco takového. A někdy je to hodně lehký, někdy je to těžký a někdy, nevím, jestli jste to někdy měli, ale já někdy to mám tak, že jako jdu po ulici a najednou vidím toho člověka, jak jde jako naproti mě a si říkám, tývare, měl bych mu dát Bibli, neměl bych mu dát Bibli, bože, co mám udělat, naschledanou. A pak se najednou jako cítíte plní odsouzení a já jsem to tak měl strašně moc. A jsem si říkal, tývare, bože, já se omlouvám, doufám, že mě ještě pořád máš rád a úplně jsem se cítil strašně špatně a měl jsem v tomhle hrozně špatný přístup. A chci vám říct, to, jestli dneska uděláte, to, co dneska uděláte nebo neuděláte, nemá žádný vliv na to, jak vás Bůh miluje. Protože boží láska není založená na tom, co my děláme nebo neděláme. Bůh nás miluje neustále stejně. Takže dneska tam půjdeme a jestli rozdáte 20 Biblí, Bůh vás nebude milovat ani tahle víc, protože on vás miluje na 100%. A jakože 101% neexistuje, prostě 100% je 100%. Bůh vás miluje tak nejvíc, jak může. I kdybyste se dneska prostě odešli a začali byste dělat ty nejhorší věci, co vůbec jdou, abyste se znelíbili Bohu, tak smůla, Bůh vás pořád bude milovat stejně. Protože naše skutky a to, jak nás Bůh miluje, nemá žádnou spojitost, vůbec žádnou spojitost. Bůh nás miluje neustále a žádný odsouzení není pro nás, žádný strach není pro nás. Takže abych to neprokecal, jdeme na to.
Já osobně doporučuji takovou praktickou pomůcku, co mě nejlíp pomáhá, když jako lidem něco dávám, že za nima přijdu a řeknu jim, dobrý den, mohl bych mít takovou fakt divnou otázku, jakože fakt divnou otázku, je to OK? Já jsem křesťan a chtěl bych vám dát Bibli, a nebo něco takového. A reálně to fakt to funguje, ale je to ta nejlepší věta, kterou jsem se naučil, když jsem zkoušel evangelizovat. Takže to doporučuji, dneska to používejte nebo cokoliv jiného. To, co budeme dělat, je, že budeme rozdávat Bible, budeme rozdávat pozvánky na dnešní večerní program, kdy tady budeme kázat evangelium, budeme říkat svědectví a chvály. A já myslím, že tím to je všechno, takže já se na to teďka budu modlit ještě a pak se rozřadíme do skupinek a bude to mega dobrý. OK. Víte co, nebude to, že já se teďka za to modlím, ale pojďme se na to modlit všichni společně. Pojďme se klidně stoupnout a pojďme jenom prostě pozvednout své ruce a pojďme se klidně modlit v jazycích cokoliv. Teďka bude ta část, kdy budeme prostě lámat prostě okovy nad Brnem a budeme se modlit za to, že lidi dneska budou spasení, že lidi dneska budou proměnění, aby dneska vy, jak půjdete na ulici, tak Bůh vás bude proměňovat, Bůh vás bude osvobozovat od strachu. A když přijde panický prostě strach, tak v ten moment vy půjdete vpřed a Bůh vám bude dávat nadpřirozenou odvahu k tomu, abyste překonali strach. Takže dneska Bůh bude proměňovat vás během evangelizace. Není to ani tak o těch lidech, který tam potkáme. Je to o tom, že Bůh promění vás, protože když my jdeme ven, tak Bůh nás promění. Pojďme se na to modlit, pojďme jenom pozvednout svůj hlas, pojďme se modlit v jazycích, cokoliv, pojďme prohlašovat, že lidi dneska budou spasení. Protože já prohlašuji, že teďka, jak tady půjdeme, prostě banda mladých lidí, Bože, nedokonalých, co děláme chyby a někdy možná nesebereme odvahu za někým mít, Bože, ale ty nás miluješ pořád stejně. Ty nás miluješ pořád stejně, Bože. Tak já se modlím, než každý strach právě teďka padne. Než každý panický strach, který možná nás se pokusí zaútočit, Bože. My to překonáme, Bože, ne protože my jsme dost silní, Bože, ale ty jsi naše síla. Bože, tak tě prosím, nech jenom upřeme svoje pohledy na tebe, Bože. A když budeme na ulici, Bože, nech jenom jdeme se smělostí. Nech se smělostí kážeme evangelium, Bože. Protože ty jsi naše síla, Bože, a tvoje evangelium, v tvým evangeliu je moc ke spasení, osvobození, uzdravení a proměnění životu. A dneska uvidíme, jak lidi budou spasení. Dneska odpoledne a dneska večer, na ulicích nebo tady, uvidíme, jak lidi budou spasení ve jménu Ježíše. Ale jenom my lidi tady budeme evangelizovat, my zažijeme osvobození, my zažijeme proměnu. Ne protože my jsme silní, ne protože my jsme odvážní, Bože, ale protože máme tebe. Protože tvoje láska se k nám se nemění, Bože, a ty jsi dokonalý Bůh. A ty jsi při nás. A když ty jsi s námi, kdo může být proti nám? Amen. Teďka vám David tady řekne více informací o tom, jak to bude probíhat a bude to mega dobrý. Těším se na to.